Tak, stream běží. Takže pouštím, hodně štěstí. To huší do auta.
Já taky. Ach jo. A už to nedrží. Ach jo. To je pořadí zase. Ach jo. Tak dostat klimatizace bude těžký, jo.
Ten nečas. Tak to bude zajímavý. Ten si radši úplně jak pytli. A to si musím dojít na záchod ještě.
Co ty jdeš na tu první zatáčku teda? Ale vypadá to pěkně. To je dlouhý závod. Ah, yeah. Vyšladli mi guly. Ah.
A vůbec nevidím na trati teďka. Mě trápí první zatáčka, teda poslední zatáčka jardu, to se první. Já taky, jo. Pace is slowing a little, refocus and go for it. Ten stírač vůbec nestírá, vůbec nevidím, když zatáčím doleva.
Mě to baví docela. Šumy jde jak ďábel. A přijde mi to mnohem horší, než to bylo na startu ještě. Your lap times are a little bit inconsistent. Stay sharp, see if you can put in some strong laps now and line them up. You can do it. To je teprve šestý kolo, já už myslím, že jedu 30. Co? To auto vůbec nejde rovně, ale naravějící. The gap to the leader is 7 seconds. Good job. A zase mechanik na silnici.
confirm. Box now. We'll be ready for you when you get here. Box, box, box. Cutting the track, so you've got to start respecting track limits. Keep it between the white lines. The gap to P2 is 5 seconds. Let's get past him and chase the leader. Second place is 10 seconds. Run off some great laps and you'll catch him.
Your lap times are dropping. Let's get back on it. Come on, push hard. You can do it. Your lap time's a little bit inconsistent. Focus on those braking markers. Stay sharp. You can do it.
That's the fastest lap of the race. Great lap.
Dig deep and try and punch out some consistent times now. Your pace is dropping in and out a little bit. Try and refocus, line up some good, strong, consistent lap times. Just 3 seconds now to second place. Keep pushing. Making a few mistakes out there, try and tidy it up and get some clean laps in. He's slower than you in certain sections, keep pushing and try and take him under braking into the slow corners. No. No. Já dvakrát, no.
Your tyres are looking pretty worn. Time to come into the fence and get them switched over. Straight to the box at the end of this lap, please. No, už to zatáčí na jednu stranu. End of this lap, box, box, box. Zajímavý, nejrychlejší kola. No, to pak hodně zná ty gumy, no. Já asi neměl jezdit po druhý už potom, to bych možná udržel. Já měl strašně vysoký tlak, já jsem si to jakoby nezměnil a měl jsem tam vlastně jakoby to, co normálně mám na tvrdý, teda na měkký, na suchý, no. No já byl pomalejší, ale nedělal jsem tolik chyb, no, ty tam se občas otočil. No, já měl první půlku taky chladnou, no. Great job, great driving. See you on the podium.
Já měl tlak 2,1. Co? Ale po startu z 12. místa dobrý. Hombre.